dneska tady budu povídat asi o něčem, co většina z nás z vás zná, nebo aspoň doufám, myslím si to, že zná, protože se asi budeme nedozvíte nic nového, tolik jako třeba předešlých řečníků. Mimochodem úžasné přednášky přede mnou, hodně myšlenek tady i zopakuju, pak tam zazněly věci, které by se měly fakt tesat do kamene. A já dneska budu povídat o věci clean code, čistý kód. Já si myslím, že většina z vás asi tuší, myslím si, že i ví, jak vypadá špatný kód. A to vás, že všichni jste se s tím setkali. Kdo z vás aspoň jednou viděl kód, o kterém si řekl, že fakt je to špatný? Super. A na druhou stranu, kdo z vás píše fakt dobrý kód? Kdo ví, že o sobě, že píše fakt čistý kód, nebo fakt dobrý, že na to vždycky hrdý? Super. Jednoho tady máme, takže paráda, že kdykoliv budu rád za jakoukoliv opravu. Tak jasně, co je to čistý kód? Co to pro vás znamená, když jste řekli čistý kód? Jen tak rychle pár myšlenek od vás. Testovatelný. Testovatelný, super. Čitelný. Čitelný po půl roce, to je dobrý. Ještě nějaká další. Rozšiřovatelný. Modulární. Já už tady směřu k tomu, že definice je tolik, kolik jich dolářů. Říká se, že každý z nás to vnímá nějak trošku jinak. A jak tady zaznělo v první přednášce, že programátoři jsou profesionálové, tak nejen profesionálové, ale všichni jsme vlastně umělci. A to, co tvoříme, to je umění, to je umění. A musíme se s tím takhle naučit pracovat. A aby to umění bylo krásný a hnedka pochopitelný, když jdete do galerie a je tam obraz, který tam kostička namalovaná, tak že nevíte, co to znamená. Že se to auto namaluje dobře, tak hnedka víte, co ta kostka znamená, co dělá, proč tam ne, proč tak vysel, jak se cítil. A je to programování přesně takový, takže no to je jako zajímavější. Určitě čistý kód je i takový, který píše pečlivý člověk. Když pracujete v nějakém týmu, je vás tam víc, tak typicky už často podle mě poznáte rukopis nějakých svých kolegů. Já třeba v našem projektu už jako často, jak byla tam něco hodin, tak si říkám, úplně přesně nevím, kdo to napsal. A u čistého kódu to taky často poznáte, že ten kód, že ten člověk, co to psal, je opravdu pečlivý. Ale co se týče definice, co je to čistý kód, pro mě se hrozně líbí tahle sta, kterou řekl člověk kdyby boh. A to zejména ta druhá věta, a to, že čistý kód se čte jako dobře napsaná proza. Takže si říkám, když někomu ukážete kód, kdo je třeba neprogramátor a pochopí ho, tak to je fakt dobře napsaný kód. Že si to prostě čte úplně jako pohodička. Jako to, tak by to mělo vždycky být. No a proč vůbec jako by se tím zabývat? Jo? Tady na začátku, první přednášce jsme si řekli pár dobrých pointů, proč je dobrý čistý kód psát. Za mě hlavně je to tady proto, v okamžiku, když je zákazník, myšlenka, nápad, pojďme tam udělat tuhle feature a vám jako první, co napadne, než řeknete, wow, to je super, to tam musím udělat, tak se stane tohle, protože víte, co to znamená v tom kódu udělat, kam všude musíte vlíst. Ale když píšete dobře, krásně, čistě a pak opravdu máte ten kód perfektní, a někdo přijde, hele, chci tam dělat tohle, a chci myslíš sebe větší blbost, tak takhle se musíte cítit. A takhle to mělo vždycky být. Vždycky by to tak mělo být. Prostě to jsou pořád jediné, co byste měli řešit, tu vízu. Někdo přijde, chci tohle a o to a je to tam druhý den, prostě super. No. A jo, tady jsou nějaký benefity ještě, co vám přijde. Jako často se budu opakovat. Mimochodem, často tady zmiňuji věci z knížky Čistý kód, určitě doporučuji všem jako takové povinné studium, pokud to s programováním myslíte aspoň trošku vážně, je to knížka skvěle napsaná, je jedno, jaký jste programátor, jestli jste javista, C-sharp, nebo třeba i JavaScript programátor, všichni se jako, je to fakt dobře napsané a věřím tomu, že to každému něco dá. No, určitě, když píšete hezký kód, je čitelný, to si myslím, že je super. Jste na to hrdí, jak jsem říkal, jste umělci. Musíte fakt tomu přistupovat, že to, co děláte, není žádná prostě baslení. Vy prostě tvoříte dílo. Jako fakt
takhle se to musí přistupovat. A samozřejmě, kolce lépe udržuje, s tím souvisí méně stresu, rychlá adaptace na požadavky, na zákazník je spokojenější, vy jste spokojenější, všechno to odbavujete, frčí to. A to je podle mě základ a všichni myslím, že to je takový dobrý komfortní zóně stále. Jo, zbavit se magických momentů, to tady v té první přenáši, která si v té druhé zaznělo, jsou magic momenty, znáte to. Něco jede a najednou se tam něco změní. Debugujete si v IDčku nebo načkáte tu F8čku nebo co, na jaký máte ten další step. A najednou se vám třeba nějak hodnoty úplně nějak někde se tam něco nastavilo. Jo. A to je typický důsledek nějakých side effectů, které tam vznikaly právě tím, že se tam něco rychle prsklo a znečitelnilo se to. Jakmile se děje něco, o čem nevíte, tak to znamená, ten kód je nečitelný. No, neděláme ten do sebe, někdo to po nás občas čte. Ten někdo může být kolega, ale můžete to být i vy. A ne za půl roku, ale zítra, za týden. Jo, a už když do toho kouknete, tak by to pro vás mělo být pořád naprosto jasný, váš záměr, co jste chtěli udělat, a když to chce zasáhnout, něco napopravit, tak nic neřešit. No a takový ten hlavní benefit, co se říká, je, že máte dokumentaci. Kdo z vás píše rád dokumentaci? A kdo z vás napíše ještě vývojářskou dokumentaci? To je cílně jsou dvě, uživatelská a vývojářská. Nikdo. A nejlepší je, když řeknete kopy se do kódu. A vůbec nejlepší je, když mu řeknete kopy se do mám tomu testy. To je úplně best. To je prostě super. A nemusíte psát nějaký prostě readme. Na GitHubu prostě napíšete jenom půhni si to a koukni do kódu. No a jak na to? Jak na to jednoduchý prostě začít dnes, začít teď a vzít ten kód a začít očistit. No na tohle obrázku je opravdu kód. Jo. Prostě čistíte to. Tak se to musí dělat. A první, to nejzásadnější a to nejjednodušší a zároveň to nejtěžší jsou názvy. Volte správné názvy. To je mohem to, co bych chtěl, že si ho zdeška odnesli. Po očistním kódu bychom se tady mohli bavit hodiny a hodiny a hodiny. Já tady mám takový pro mě asi nejdůležitější myšlenky. A to správný název. Správný název. Metod, tříd, proměnných, výčtových typů. Já nevím, co všechno ten váš jazyk, ve kterém děláte, má. Je mimochodem úplně jedno, v čem děláte. Je úplně jedno, jestli děláte v tom nebo v tom. Všude se napsá hezky. Ale pozor, všude se tady prasy. Takže, píšte hezky. A správný jména, to je to první věc. A nedávno se říká, že tohle je největší problém v dějinách programování. Mimochodem jsou prý dva problémy. Největší problém v dějinách programování. Teď se ten druhý. Cache invalidation. První je správný název, druhá kdy invalidovat cache. Tohle tady mám, když nevíte, jak je zvolit název, když to vytváříte, tak tam napište nějakou kravinu. Já třeba používám zeleninu, a ještě v češtině. Takže když fakt nevím název vůbec, tak než, a nevím, jestli ho třeba dozorba půl minuty do minuty, tak tam třeba napíšu bylek. Prostě a jedete new bylek, get bylek a přičte tam prskáte, nebo jahodu, já nevím, broské, cokoliv. Protože než to komitnete, tak tohle prostě změníte. Ale když si tam napíšete, prostě já nevím, proxy factory, engine, provider, implement, tak to se občas stane, že tam prostě probobla, pak tam vznikají takovýhle kód v Java, to je jako unikátní, vznikají takovýhle šílený, brutální názvy. Takže takže tam napište nějaký nesmysl a když pak tu třídu, metodu, cokoliv zrovna děláte, dopíšete a vidíte, jak tam máte ještě chvíličku potrženej, že nejen, že to je vyspelovat, ale že to není ve slovníku a je to prostě divný, tak to prostě změníte. To, když nevíte, změňte. No a já jsem se připravil nějaký občas jako takový triviální obrázky. Je to tohle, co tuším, C-Char. Ale já si myslím, že většina z vás určitě pochopí, o co jde. Víte, co ten kód dělá, nebo z čeho to je? Co by to mohlo být? Bo jednoduše. Je to čistý kód, nebo je to hezky napsaný kód, nebo špatně napsaný kód? Špatně napsaný kód. Dobře, správně, špatně napsaný kód. Kdyby to bylo dobře napsaný kód, tak jak jsem se ptal, jestli víte, co to dělá, tak hnedka mi to tady všichni řeknete.
No, jasně, to, jako, kdyby to někdo teďka střelil, aniž by to věděl dopředu, co to dělá, tak to je velká poklona. Každopádně, tenhle kód je ze hry Hledání min, Windows. A konkrétně to vrací flagnutý minky, miny. To je celý, co to dělá, jednoduchý. Nicméně, proč jsme to nepoznali? Za prvé, ta metoda se jmenuje, že nevíme, jaký význam má ta hodnota 4, proč se zrovna 4 ptáme. Proč zrovna nás zajímá něco na nule toho x. Co vůbec iterujeme? A co vůbec ta metoda vlastně dělá? No, když už to víme, a na tohle narazíme v tom projektu, tak není se jenom, že již tohle opravit. A když se tak pokusíme na to, že budeme mít jenom názvy těch jmen, tak to úplně stačí. Nemusíme to z toho dělat microservisky, nemusíme to přepsat do jiného frameworku, jenom od něj názvy. A první, když jako vůbec nemáte čas, máte fakt jako mikročasu, tak z něj dáte název metody. A když to tak napíšete, tak už všichni vědí, co ta metoda dělá. Už všichni vědí, kdekoliv v projektu bude použita, tak všichni vědí, že ta metoda vrací flagnutý miny. Když do ní vlezou, tak OK, v tomhle případě dělal ty malá, tak hnedka zhruba pochopí, co bylo. A když máte trošku času víc, tak změníte ty ostatní věci. Když to vrací flagnutý miny, tak ten list jedna, to jsou pravděpodobně ty flagnutý miny, které tam najdu, tak to zrefaktoruju. A pak je tam ta, ten delist, to bude pravděpodobně herní plocha, x bude ta Monika. Já už ten kód začíná vypadat pěkně. Je tam 0 a 4, takže pravděpodobně na 0 bude asi stav té Moniky a 4 bude znamená, když tam je 4, tak asi, že je flagnutá. Napíšu takhle. Jo, v podstatě teďka už ten kód vypadá relativně pěkně. Ještě bych mohl tady opravit to pole, tak přece jenom aruba, už umíme objekty, tak to je 6 do objektu a tam teda dá, jo. A ten kód v podstatě jenom tím, že jsme si hráli s názvama, v podstatě takový literární cvičení, tak ten kód najednou vypadá čitelně. Kdyby se teďka zeptal, co to dělá, tak většina z vás hnedka bude tušit. Já jsem ještě často takový trošku rychlálek, takže mě se tam ještě jedna věc líbí, o té mám rád, když tam ještě jsou správně závorky. Tady v tomhle konkrétně případě to možná teďka vypadá hůř, ale je super to tam přidávat, protože kolikrát pak máte tu obrovskou gigantickou třídu, si děje se to, i když to nechceme, aby se to dělo, tak občas to vznikne, tak když někdo tam rychle něco přidává, si třeba nemusí všimnout, že nad tím je ten cyklus nebo ta podmínka a najednou něco, co v bloku by mělo, tak tam není, vypadne to a zbytečně kvůli tomu jste museli otočit celý to CI build kolečko, kde jak jste viděli předchozí přednášky, tak to není úplně jako jedna věc, ale fakt se to tam otočí hodně věcí, tak to zbytečně musíte blokovat. Dál názvy neskracovat. Když už tam píšete ten název, třeba Dčko, a ještě tomu takhle napíšete komentář, to mě přijde vůbec nejvíc vtipný, tak to napište do toho názvu. Tím se zbavíte komentářů a opravdu není potřeba to zkracovat. A jo, neskracujte názvy. Já jsem si konkrétně toho všiml, teďka takový trend toho funkcionálního programování. Já to mám teda taky rád, abych to nehejtoval nějako, ale všiml jsem si, že právě ty funkcionální programátoři mají tendenci strašně zkracovat. Když si otevřete nějaký closure code třeba, to je vám strašně krásný jazyk. To je prostě, no, to je to umění. Takhle, když to vidíte, co tam vzniká, jako za věci. A jak oni ještě tam dělají takový makra, že najednou máte před závorkou jenom apostrof, už je pro mě extrém zkrácený, který má tam úplně nějakých strašně moc věcí, tak to není dobrý, není dobrý. Když půjdete na kód, když ten kód jako neznáte, nebo není to váš rodný jazyk, tak byste měli být jasný, co to aspoň trošičku dělá. Aby to vlastně dopadlo takhle. A tohle je normálně z reálného projektu, takový výsun nějakého ověření, nějakého klíče. Jo, a to pak, když vám vyskočí, že máte nějaký chytrý tool, který vám pak řekne, že tady máš chybu, oprav to, tak to, než se dopídíte pravdy, tak to je kreslení a kreslení. No, zase na tou stranu nemůžete to protahovat. I tohle je reálný
reálný obrázek, reálný příklad. A jak jsem říkal, konkrétně v Javě, tam jsou na to taky experti docela. Když nevědí, tak prostě nakonec přibalej nějaký slovo a jedou. No, to prostě není úplně, není to taky úplně pořádku. Další věc je smysluplný se vyjadřování. No? Když já nabřejmě jenom dny, už je to jako dobrý, už tam není jen to dčko, ale kolikrát ty dny jsou nějaký konkrétní. No? Tak zase, co to je za dny, když už jsou teda konkrétní samozřejmě. Pokud to není, tak se to napíš zase zbytečně. Ale vyjadřovat se opravdu k významu té hodnoty, co tam máte schované. Pak, jo, zřetelnost a výslovnost. Často zbytečně tam přidáváme datové typy k názvu. Jo, když je to odvoditelný, z toho, když už ten název nám sám říká, že je to kolekce, tak není zbytečně za to psát, že je to list. Jsou jazyky, že samozřejmě ty datové typy nejsou dobře predikovatelné a je důležitý třeba tu informaci mít, tak samozřejmě to tam dává smysl přepsat, ale u drtivé většiny moderních jazyků, které tady dneska používáme, si myslím, že to tam není potřeba napsat, že to idečko vám to řekne a víte, o co se jedná. To samé tady. Tady jsme si upřetřili asi tři písmenka. Jo, prostě pokud to není vyslovitelný, pokud to nejde říct slovem, a to nemluvím tady o tom. A to nemluvím, že když pak přijde request, ale nechce tam vidět sekundy, tak samozřejmě vy upravíte někde ten pattern, někde nějaký konfigurace, ale už nikdo nezmění, že ty sekundy tady vyhodí. A už tam jsou. A pak se děje takový to, že pošlete raketu na měsíc a jeden tam na sekundy, druhý na sekundy. Jo, a už to už to jde. A jsou to často taky úplně drobnůstky, které vám nic, které vás nic nestojí. Dám jako ukázku, kteří vás znají, ty si to znají, tak trošku nechat hádat ostatní. Víte, co udělá tahle metoda? Co vám vrátí? Zítřejší datum. Tak. Jo, vrátí vám zítřejší datum. Ale důležitý je, kdy vám to vrátí. A teď si představte, že na tohle narazí. Že jsme jako na tom dobře, že opravdu vrátí to zítřejší datum. Ale člověk věří, že vám to vrátí zítřejší datum hnedka, ale nám to vrátí až za 24 hodin aktuální čas. To je taková... Fakt prostě, to nepochopíte. A s tím pak souvisí workaround. Často, když máte nějaký kód, který pro vás třeba není úplně zřejmý, a čitelný, tak než abyste do toho úplně tak jako začali hrabat a zbytečně, když víte, že tak to křehký sklíčko tam nějak funguje, tak proč to zbytečně bohat, aby se na to nevysypalo, tak uděláte nějaký workaround, jenže bohužel s workaroundem přijde někdo další, ten zase nabalí, až pak místo toho, abyste tady dali to jedno prkínko, tak prostě pak, když se to přijde řeknu, tak musí to takhle projít s tou smrti. A to není úplně dobře, takže jakmile někde děláte workaround, tak je to indikátor toho, že je něco fakt špatně. Něco špatně a snažte se najít tu cestu lepší, než nějak věkovat. A takový to říci, že to opravím až po release, až bude víc času, tak to znáte. Jo, tady takový možná někteří internet taky znáte, to je mimochodem úžasná taková Meka, studnice ukáze a já doufám, že se tam jako nic nedostalo. Každopádně to je super, můžete tam určitě nabonzovat nějaké věci z vašeho projektu a běžte tam, dejte si top nejlepší a tam jsou fakt jako raritky. Tohle je nic, tam jsou fakt jako krásný kousky. Myslím, že tady na Stack Overflow je nějaký topic, kde se věnují tady té problematice a určitě to stojí za to se podívat. No, krom těch názvů, tak ještě takový další... Tak ještě drobnůstky je neopakovat se. A teďka nemyslím to, že pod sebe budete pastovat 10x stejný if, než vám dojde, že zabalit do nějaký metody. To už doufám, že většina z nás už z principu tím, že doufám, že jsme trošku líní, tak tohle neděláme. Ale neopakovat nejen kód, ale i logiku.
netrousit business logiku across projekt, across prostě ten váš modul, projekt, aplikaci, protože tím vzrůstá komplexita. A tím myslím to, že ku příkladu, když přijde nějaký request od zákazníka, nebo od týmu, od kohokoliv, který vám řekne, že něco tam potřebuji změnit, tak když vy to nedokážete změnit na jednom místě, tak znamená to, že máte v projektu duplicitu. Typicky třeba děláte e-shop a přijde request, abyste tam měli více než jednu měnu. Doteď jste to neměli, tak když musíte hrát fakt na spousty míst, tak máte vysokou komplexitu a vysokou duplicitu. Když se vám vlastně trousí logika a cross aplikací, samozřejmě hrabat do jednoho místa je jako, v podstatě taky skoro jako ten druhý extrém, ale měli byste tuhletu komplexitu něco nejmenší. Když přeje request na něco, tak sáhnou do jednoho místa. Takže musíte vlít do 10 tří, kde něco pošulícháte a pak to nějak bude fungovat. Tady mám if is bug a to mě tehdy rád povolal, když jsem slyšel poprvé, že každý if ve vašem kódu je potenciální bug. Každý. Takže obecně, nejen if, ale samozřejmě jakákoliv condition je potenciální bug, že tady jich je dost. Samozřejmě bez ifu programovat nelze, ty principy programování potřebujeme, nicméně dobrý je eliminovat else bloky, ty často nejsou potřeba, často to jde vyřešit jinak, a eliminovat switche, a tady ty starý practice, doufám, že už nikdo nepoužívá úplně moc go-to, a obecně odstranit, ono to jde. Odstranit, nemyslím, že byste tam neměli žádnou condition, ale že ji nemáte ve vašem kódě. Dneska máte v jazyce spousty konstruktů, spousty knihoven, které za vás řeší tady ty třeba restrikce i techniky. Třeba odstranit if můžete pomocí polymorfismu. Polymorf metody, polymorfní třídy, můžete, a pomocí toho se zbavíte ifu. Tím ho nemáte v kódu, tím i klesá komplexita toho kódu. Zjednodušuje se to. Nebo když máte nějaké filtrování, iterování nad kolekcí a v tom if, to už dneska se nenosí, dneska už máte, můžete procházet streamem, můžete procházet pomocí nějakých dotazů, link, je toho spousty, jak dneska můžete nahradit if a obecně condition na vašem kódě. Tím, že abstrahujete někam jinam, někde jde to mají podřešení typicky líp, rychleji, a i se s tím pak třeba líp pracuje, že se pak třeba v budoucnu se s tím paralizovat a tak dále. Takže snažte se eliminovat ify na vašem kódu a když někdo odstraní, tak aspoň to zanoření. Každý další zanoření přes prsty. Ideální, žádný, maximálně jedno. No funkce, tady asi tam musí být malá, ještě menší. Měla by dělat pouze jednu věc. Tohle pravidlo asi taky všichni určitě jste slyšeli, nebo se snažíte minimálně třeba dodržovat. A už když třeba v té metodě máte typicky if, tak už pravidla dělá často dvě věci. Takže už i tady vám ten if může třeba něco říct, když tam máte teda ten else. Takže snažte se opravdu dělat jednu věc. Dá na jednom řádku něco udělá a jde to pryč. Samozřejmě musí mít si dobrý název, to je, i kdyby měla být tisíc věcí, tak prostě má mě dobrý název. A snažte se minimalizovat ty zanoření. Jo, protože pak já jsem dělal i na pár projektech pro banku, kdo z vás pro banku někdy dělal, tak víte, že historicky takovýhle věci se tam dělají. No samozřejmě, furt se učíme, když se snažíme psát kód dobře, hezky, čitelně, pěkně, máme nástroje, které nám pomáhají to udržovat, tak samozřejmě pořád se mění požadavky na naší aplikaci, požadavky na knihovny, které používáme, takže třeba časem jádro naší aplikace se třeba přepisuje, že jsme to psali před čtyřmi lety a dneska jsou zkrátka ty požadavky úplně jiný, tak nesmí znamenat refaktorovat pravidelně, refaktorovat náš kód. Refaktoring znamená, pro vás, kteří nevíte, že opakovaně procházíte váš kód, a měníte ho tak, že měníte jeho funkčnost. Funkce je pořád stejná,
jenom ho zkrátka třeba rozpadáte do metod, do tří, měníte názvy a neměníte jeho funkcionalitu. A já mám ukázku. Jo, zase taková jednoduchá kalkulačka na ceny. Jednoduchý. Je tam nějaká základní cena, od který odečtu nějakou odečtení slevu, když na ní mám nárok a přečtu tomu poštovní. Jednoduchý. Když takovýhle kousek vidíte, tak už alarm, že je tam komentář. Když je v kódu komentář, tak je něco špatně. Jo, to často bývá jako opravdu, jsou hodně velký výjimky, kde komentář dává smysl. A to je třeba, když tam někdo dává, tam třeba napíše nějaké číslo, například jednoho kolegu u nás, ten měl nějaký výpočet, nějaký třeba takovýhle, ten byl pěkný a na konci bylo krát 0,467. Třeba. Něco takový. A on tam na to pěl, jsem do komentáře nějaký matematický důkaz, kde ta konstanta byla vypočtena. To je validní komentář, ale psát tam nějaký komentáře jako tady, to je úplně zbytečný, protože ten kód to nemusí říkat, ten kód to musí říct. Kód musí být čitelný, jasný. Pojďme to zafaktorovat. Vytáhneme si z té rovnice base price, ta se počítá množství krát cena, hned to použijeme, už se nám ta formula mění. Vytáhneme si ten discount, base modelu, vytáhneme si shipping. Tak, teď už to máme nahoře, už ten výsledek vypadá lépe, když to ještě dostaneme do metod, tak to jsou krásný jednořádkové metody. A když se na to podíváme teďka a porovnáme to s tím předtím, tak co je důležitý, že se tam zmizel ten komentář. Že v podstatě ten kód říká přesně to, co předtím říkal ten komentář. Vaše tvrzení může být, že tohle je jako fakt jednoduchý příklad. No, to nepopírám, tohle je v podstatě učební svůj příklad. Ale často to fakt takhle jde. Často, když vidíte komentář, že tam někdo něco vysvětluje, tak je to často, protože ten kód opravdu není dostatečně čitelný a měl by být čitelný. Mělo by to tak pak být. Další zajímavá věc jsou nalhodnoty. Každý jazyk to má. Pak ještě Void je takový podobný. Je dokonce autor té nalhodnoty, pak asi za 15 let potom řekl, že to byla blbost, že to vymyslel. Že to vymyslel neměl, že to není dobrý pattern. Ano, dobrý pattern to není. A minimálně ve vaší knihovně, kterou píšete, byste s těma hodnotama neměli pracovat. Neměli byste si vracet na hodnoty, když třeba vracíte kolekci, tak radši vraťte prázdnou kolekci než na hodnotu. Když vracíte nějakou třeba konfiguraci, a ta konfigurace třeba neexistuje, tak než vrátit na hodnotu, tak zase vrátit jako třeba defaultní, implicitní konfiguraci. Jo. Dneska existují různý návrhy vzory, který vám radí, jak pracovat s null objektama, s defaultníma objektama, a ten kód je jednodušší a v podstatě ukazují ten null pointer exception a tady těch výjimek, které jsou úplně nejhorší. Jediný, kde můžete očekávat null hodnotu, je knihovna, kterou nemáte pod kontrolou, a tam se jedno zvalidujete vstup a pak už to bublá vaší aplikací. A žádný if různo hodnou, to je tohle, když tohle je různo hodnou, to je tohle. No, to je zbytečný kusy kódu. No a jak vůbec na ten kód, aby jsme mohli refaktorovat, tak nám to je jedna taková sedmý věc. A to testy. Kdo z vás píše testy? Super. Lepší se to. Kdo z vás se píše opravdu před implementací? Super. Testy jsou od mého pohledu základ a v okamžiku, kdy děláte refactoring, tak vždycky tam musí být test. Když refaktorujete bez testu, tak v podstatě děláte chyby. Jako jo. Půjče se zeptali, já tam jen fixnu tady tu věc, to ani nemusím dohodit lokálně, to prostě pošlu nahoru. Vždycky si píšte testy. Když máš projekt, žádný testy nemá, začněte je psát. Buďte vy ten první, kdo přidává nějakou funkci, napíšte tomu test. Když ten test je hloupý, on časem tam něco může jako zachránit. A já jsem se ptal, jestli píšete testy dřív. Ne proto, že by byl nějaký zastánce jakoby TDD, protože opravdu píšete testy předtím, jak tvrdí tato technika,
Protože píšete potom není špatně, to je zase jiná technika. Ale když píšete pře, tak vám to přináší jednu zásadní výhodu oproti tomu, když píšete až později. A to, že vy definujete API ty vaší třídy. Vy když píšete ten test ještě předtím, než jste cokoliv naimplementovali, tak vlastně simulujete toho uživatele. Už vlastně říkáte, co mu ty třídy přesně chcete, jak chcete, aby se ty metody fungovaly, jak se jmenovaly, jaký vstupy by měly mít, co pak s těmi vstupami budete dělat dál. A tohle píšete vlastně v tom testu ještě dřív, než to všechno existuje. Víte, že vám to navigeneruje, tak tím prázdný, aby ten test šel vlastně spustit, a pak píšete. A obecně ty testy mají strašně moc side effectu. Krom toho, že vám kryofakt zadej, když něco prostě rádnete někam, kam jste neměli, nebo rozbijete něco, co třeba jste netušili, že na to může mít vliv. Ale je to super za prvé, že vám to validuje design, když už to vyvíjíte. To znamená, že tím, že si můžete to uživatele, tak vám to validuje to, jestli ta třída je vůbec, se dá dobře nějak používat. A hlavně, když něco nejde otestovat, tak to neznamená, že se vám špatně, že neumíte psát testy, ale typicky, že ta třída je fakt špatně navržena. Někdy se to děje, a děje se to často, když testy moc nepoužíváte a začínáte s tím, že hodně věcí zabere víc napsat ten test, než ta implementace. To je celá v pořádku. Typicky na projekty, kde jsem já, tak tam, než v testu omokujete všechny ty injekty, které tam byly zanesené do té nějaké třídy, ty dependenci, tak je to zlo. Ale je to příznak přesně toho, že se testy dřív nepsaly a nikdo nedostal přes testy, hele, to je špatný design, to je špatný návrh, takhle by si ty třídy dělat neměli, takhle komplexní by být neměli, protože pak chcete napsat test, něco špatně. Někde u prostě testu se zavolá nějaká statická metoda, která nejde vůbec v podstatě nějak omokovat, to je prostě příznak špatného návrhu. A to vám všechno říkají ty testy. Ať už máte integrační, unitový, jakýkoliv testy, tak vám vždycky říká nějaký feedback o té vaší aplikaci, nejen z pohledu toho, jestli splňuje ty požadavky, co ty testy říkají, ale i z pohledu toho návrhu, té architektury. Další věc, jak můžete hlídat čistý kód, je code review. Code review je nesmírně silná věc. Když jste na projektu úplně sám, co se děje, tak doporučuji nějakému kolegovi posílat pull requesty. Nemusíte nutně poslat všechno, když jste úplně sám, ale větší věci určitě jo, ideálně všechno. A když jste v týmu alespoň dva lidi, tak byste měli pull requesty dělat furt. A nemělo by to, že dělá senior juniorovi, ale junior i seniorovi. Protože jsme lidi a děláme chyby, učíme se od sebe, jak junior od seniora, tak seniora od juniora. Měla by být nějaká rovnost týmu, a tak dále, a tak dále. Není ten pohledání chyb. Ano, senior vám najde více chyb. To člověk, co už koukne a už tam vidí nějaký takový ty, co má za ty roky najetý věci v hlavě. Ale je to i o tom, že opravdu ten názor. Když k tomu sedne někdo a nerozumí tomu, tak prostě ten kód by neměl jít do té hlavy rychle, měl by se přepsat. Reviewer měl vždycky vědět, o co se jedná, alespoň o ten kousíček. A šíří to know-how, prostě má to fakt spoustu sajtů, tak to je určitě kontrolu používejte, jestli používáte GitHub, GitLab, Bitbucket, co všechno, dneska ty nástroje to umějí, mě to dobře. Jediný, co si všiml, že kontrolu není jenom negativní zpětná vazba. Snažte se dávat i pozitivní zpětnou vazbu. Je to hrozně super, my se třeba k tomu snažíme, když někdo se někomu něco fakt povedl, tak prostě mu tam dá ideálně like, když se ten tu umí, ale ne každý to umí. Ale nás třeba hele, tohle fakt neví. To fakt jako vymazlil, jako třeba optimalizaci, tak určitě si dávajte i pozitivní zpětnou vazbu. Jo, tohle tady mám z toho důvodu, že vlastně dneska drtivá většina z vás typu, že kdo nepoužívá Git? Kdo používá? No dobrý. tak Git je hodně dobrý nástroj. To se fakt povedlo těm lidem, co to vymysleli. A umožňuje vám krásně dělat právě ty code review. Vy si něco vyvíjíte a než to pošlete do té hlavní vedle, tak se vám to zkoukne, zmeržuje se to a jede se dál. Co dál učí code review postupnýma kručkama? Určitě to znáte, když přijde, hele, nemohl by se smrknout taková rychlovka na jednu změnu, vy to otevřete a tam prostě takhle scrollujete. Už jsem jednou stalo, že GitLab mě to ani nechtěl načíst. Tam psal error too much files, nic takového. Takže
učí vás to dělat malé změny. Malá změna na projektu je u nás dobrá změna na projektu, protože jde dobře vrátit. A hlavně, když v budoucnu, třeba i za ten rok, se něco děje a vy najednou objevíte něco v kódu, co vám třeba nedává smysl. A teďka jde za tím člověkem, hele, koukám tady do toho, že jsi to přidával ty, nevíš proč. Tak jo, se na to podívám a jo, to jsem někde nadělal, tyjo, ale hele, to nevím, to jsem někde a teďka vygooglil, že tohle tam nějak musí být, ale už nevím, co s tím to. Jo, prostě zapomenete, napomínáme, jsme lidi. Ale když je to malá změna, tak typicky v tom pull requestu a v těch komitech, které jsou fakt na tu jednu malou změnu, tak hnedka poznáte, co to je, proč to je a často daleko lépe identifikujete, proč tam ten člověk přidal, proč se to dělal. A další věc, jakého zapomínáme, často to kolo toho velmi se souvisí, že netrénujeme. Trénovali jsme, když jsme byli na výšce, nebo na střední, na škole, při škole, jsme prostě programovali všechny možné nesmysly, hackovali jsme všechny možné webíky, prostě cokoliv jsme dělali. A trošku se to vytrácí s tím nástupem do té práce. Je to tak, že přece jenom nějak fungujeme a nějakou energii, s kterou tam pracujeme. Tak už člověk nemá úplně čas, aby po večerech si ještě programoval do 4 do rána, pak ráno vstal a hurá šel programovat. Třeba tady vyhledává šeltenek, to prostě nejde. Nejsme strojnou, minimálně to nejde dlouhodobě udržovat. Ale určitě na to nezapomínejte. Trénujte, snažte se to prosadit v práci. Je spousta možností, jak to dělat. Existují coding dojo. Jednou za čas se sejdete na výhodky s týmem a naprogramujete si nějakou katu, které jsou přímo určené na trénování nějaké konkrétní věci. Třeba na testování, na učení, trénování unit testů, na trénování psaní názvů unit testů, že jich fakt generujete hodně různých, nebo na trénování designu, na Auro 3, to je třeba úžasná kata Pac-Man. Všichni znáte Pac-Mana, tu kouli, co žerete jiný koule. A to je úžasná kata, kde řešíte, kdo drží stav světa, kde se ukládají kuličky, jo. A je to úžasný prostě na brainstormování a na trénování. Existují code retreaty, které se i tady v Brně pořádají každý rok, což je to běhání do listopadu, které jsou vyloženě orientované na to, že trénujete na jednom jednoduchém příkladě, nebo na jednoduchém katě, šestkrát kodíte stejnou katu, tak šestkrát kodíte stejnou katu, Game of Life, akorát, že máte různé restrikce. Že třeba nesmíte používat ify, nesmíte používat návratové hodnoty. A teďka si představte, že dostanete takové restrikce, že nesmíte používat slovo return, ale musíte jet prostě test first. Jo? Jak testovat věc, která vůbec nevrátí. A hnedka si zaspomenete, prostě, že existují nějaké prostě observery, jo, akce, události. Jo? Fakt se přemýšlíte a trénujete věci, které třeba už v té práci je tolik nepoužíváte, protože třeba vás nenapadnou, ale hodili by se. Takže nezapomeňte trénovat. Úžasný čtení, taky na trénování i na CodeReviews. Je super web CodeReviews, který je součástí toho celého Stack Overflow v diskuzních fór, tak jedno z nich je tady to. A tam občas někdo paste nějaký zajímavý svůj kód, na který je totálně hrdý, tak ho tam dá ostatním a většinou teda ustane většinou jako fakt solidní feedback. Takže určitě doporučuji. Vy kolikrát si řeknete, jako, že tyjo, co je na to špatný. I na tom hovnokodě, jak se tomu ukazoval, jak si přes říkal, to říkal. V pohodě, ne? A na to kouknete a čas vám to ani nedojde. Co to pak za nesmysl? Jo, takže určitě doporučuji taky na získávání dovedností v tom čistém kódě. A pořád platí kniha Clean Code, čistý kód, češtině přeložená, taky dobrý překlad. A na závěr, a tady mám jeden z takových přístupů, který mě osobně se hrozně líbí, a to je for rules of simple design. Znáte to někteří? To by se znali ti, kteří chodíte na ty code retreaty, protože tohle to vymyslel autor, který stojí za těma code retreatama, jak to vypozoroval, co tak lidi nejčastěji dělají, přistupují k tomu kódu. A jsou to v podstatě úplně 4 jednoduché pravidla, které když dodržujete, tak byste měli psát na ten nejlepší kód. Já jsem se chtěl zeptat vlastně, co si myslíte, že je pravidlo? První pravidlo je, že procházejí testy. To znamená, že nějaký testy vůbec máte. Další věc je, že to, co vy píšete,
to, co vy píšete, jasně říká, že máš záměr. Když píšete ten kód, tak by měl říkat, že máš nějaký záměr. Nemáte tam žádné duplikace, to jsou ty duplikace ve smyslu té komplexity. A všechno to je malý. Všechno zbytečně smažte. Zakomentovaný kód smažte. Nepoužívaný kód smažte. Když vytváříte třídu a vytváříte metody, které se asi budou hodit, smažte. Zbytečný. Když už to tam jednou bylo, tak je to v Gitu, tam se to prostě nestratí, ale často mažte všechno snažte se cítit, co nejmenší, co nejjednodušší, protože když je to malý, když je to jednořádkový, tak když tam je chyba, tak kde je na tom jednom řádku, který tam jedinej zůstal. Takže to je úplně pak super na opravování. No a tyhle ty právě, když dodržujete, ještě, oni jsou seřazeni ještě podle priority. Takže když tohle stojí v rozporu tady s tím, tak přednost má ta vyjadřovací. To vyjadřovací pravidlo, aby to dávalo ten smysl. A samozřejmě vždycky musí prokázat testy, musí tam být testy. Jo, co chcete, že se můžu odpocit od dneska? Odneste ode mě, je to fakt, dávajte si pozor na ty názvy. Je to úplně jednoduchý, všichni to znáte, ale málo lidí tomu věnujeme pozornost, takže na to nezapomínejte a snažte se, opravdu snažte se na ty názvy myslet a dávat si pozor. A no test, no beer, nebo víno, jak jsem se tady dozvěděl, máte. Takže tak. Ale to je za mě všecko, tam by se dalo povídat, tak když tak tady u pivka u vína. Protože už jsem přetáhl.